Tak poprvé dobrý den. Nic, tak škoda, že jsme nevyhrali dneska, ale když se podíváme taky, že jsme odehrali velmi dobrý zápas a myslím si, že musíme být rádi, že jsme jako nedali moc prostoru Dukle, že udělal něco a samozřejmě jsme měli svoje nějaké šance, ale škoda, bohužel netrefili jsme to. Na úvod děkuju. Dotazy? Když sportu zeptám se teda, je to druhá remíza 0-0 během týdne, je to teda pro vás málo výsledkově? Tak samozřejmě, když se podíváme na dnešní zápas, můžeme říct, že to je málo, ale každý bod je důležitý v líze, takže musíme ho brát a musíme být spokojení s tím. Takže hlavně, že jsme si udrželi 2 zápasy za sebou 0, tak musíme být rádi z toho. Doma jste ale ještě nevyhráli, že jo, 4 zápasy, to je asi problém, že jo? Tak já bych neříkal, že to je problém, ale myslím si, že hrajeme dobře. Jako jenom ten úvodní zápas jsme měli trochu špatný, měli jsme špatný den, nebo jako můžeme taky říct počasí nebo něco takové, ale samozřejmě, že dlužíme tým našim fanouškám a tady vyhrajeme a taky dlužíme sami sobě. Čím to podle vás je, že se doma nedaří, abyste se prosadili více střelecky? Tak já si myslím hlavně, že každý, kdo přijde tady, tak přijde se bránit s námi, protože teď hrajeme jako velmi dobrý fotbal, musím říct, a jsme furt na balónu a každý nám jako přijdu nám a dělají nám jako nízký blok a my nejsme klidní u té koncovky a nevytvoríme si možno lepší šancu. No, dneska jste měli jednu, že jo, Ezech, pak tam byla jedna střela asi Mikuše z toho úhlu, takže chybí i ty šance nějak do víc střel? Já bych tomu dodal ještě, že jsme druhý polčas měli víc, tam Mikuš Regálie měl jedenkrát nebo dvakrát, kolik se pamatuju. Ražnatovič taky měl tu hlavu, škoda netrefil, ale myslím si, že jsme si vytvorili nějaké nebezpečné šance, že jsme mohli skorovat z toho. Škoda nejsme, ale tak musíme dát hlavě nahoru a pokračovat v tom. Prosím, další dotaz. Tam vlastně přišli jste o 2 zraněné hráči během zápasu, jsem Bergqvist i střídal podle mě kvůli zranění a Planka, tak jestli to ovlivnilo třeba to utkání. Tak myslím si, ty borci, kteří jsou taky nastoupili na místo nich, že se odehráli velmi dobrý zápas, že se to moc jako nezměnilo nic ve hře. A samozřejmě škoda, že se zranili, ale doufám, že nic není to jako důležité, že nám budou brzo zpátky. A že bude trenér moc jako pokračovat s nimi. A ještě nějaký dotaz? Jestli se bál na konci, tam byla taková situace, že málem jste dostali góla, že jo, ještě v poslední vteřině něco, co tam dělo. No tak asi je David měl do toho dost, jako hraje, myslím si, že 3. zápas celý a myslím si, že došlo do té únavy a že netrefil ten míč. Samozřejmě velmi dobrá reakce od Lapího, který nás znova podržel, a tak musíme být opatrní a nedostat se do takových těch chyb. Zatrnulo vám v tom prvním poločase, kdy taky Lapeš tam chytil tu velkou šanci Mešanoviče? No, to je taky bylo po propadenom souboju, myslím si, že, ale jako taky Lapí má teďka formu a samozřejmě jsem rád, že nám to ukazuje, že nás podrží a samozřejmě rád jsem, že jsme udrželi 2x0 kvůli němu. Ještě nějaký dotaz? Co se dá čekat do té pauzy teďka? Máte 2 týdny. Teď hlavně čeká, že se odpočineme. Měli jsme náročný ten, jak se říká, anglický týden. A hlavně teď musíme odpočinout a připravit se na Spartu. Teďka, že vlastně jste říkal, že hrajete teďka velmi dobrý fotbal, jste hodně na balónu, je to teda velká změna třeba s tím novým trenérem oproti minulé sezóně? No, jako na konci jsme taky se snažili hrát, když byl trenér Máro,
A samozrejme, s každým trénerom sme skúšali, ale ako moc sme si neverili. A prišiel je tady nový tréner a myslím si, že nám je dal do toho něco víc a že jsme si začali věřit a jako není změna, protože každý hráč umí hrát s balónem a samozřejmě jsme fotbalisti a musíme si věřit víc. Takže to je hlavní problém Karviné, víc si věřit? Jako není to problém Karviny, to je problém každého hráče. Každý hráč se musí sám sobě věřit a myslím si, že jsme jako minulý rok, to nebyl první rok ve prvé lize, tak některý hráči, jak já, jsem měl první rok, takže museli jsme si dostat do toho a potom samozřejmě přijde ta zkušenost a začneme si sami věřit. Na startu máte 8 bodů z těch 7 zápasů, takže odpovídá to těm vašim představám o začátku sezóny? No, jako myslím si, že 8 bodů není málo, a že jsme měli jako, může se říct, těžké zápasy a myslím si, že jsme mohli ještě z nějakých zápasů hrát možno víc bodů. Dukla doma samozřejmě, Bohemka taky doma, no Baník jsme taky mohli uhrát víc bodů. Měli jsme, jako ukázali jsme, že jsme byli lepší na hřišku. Takže neobáváte se v této sezóně, že byste zase spadli tam do nějaké té skupiny a trápili se až do konce? Já si myslím, že se nemám čeho bát, že hrajeme dobře a že můžeme hrát s každým. Až na ten výpadek v Plzni. Prosím? Až na ten výpadek v Plzni. No, to byl velmi špatný den každého hráča, každého od nás. Tak jsme si povědali kvůli tomu a samozřejmě to je už za nami a čekáme jich tady, že jim vrátíme to zpátky.